Výběr projektů. Máme na výběr 6 projektů, na kterých může specialista 2 dny pracovat. Každý projekt I zabere TI hodin času a přinese PI peněz. K dispozici máme 18 hodin času, na které jsme si specialistu najali. Cílem je vybrat projekty, na kterých bude specialista pracovat tak, aby byl maximální profit. Je možné celkovou časovou dotaci 18 hodin, to znamená 2 dny po 9 hodinách, překročit, ale v tom případě musíme kompenzovat přes čas sumou 2,5 tisíce korun za každou započatou hodinu navíc. Tak tady máme data k té úloze. Já si sem ještě připíšu cenu za tu hodinu navíc, 2,5 tisíce, ať jsme konzistentní s tisícovkama, a celkovou časovou dotaci velké T, to je 18 hodin. Tak pokud se na to dobře podíváte a znáte nějaké základní optimalizační modely, tak jedním z nich je problém batohu, napsak problém, a tohle je přesně ten problém, akorát v lehce jiném kontextu a s nějakým rozšířením o tu penalizaci. Pojďme se podívat, jaké bude rozhodnutí. Vybíráme, čili je to nějaké binární rozhodnutí asociované s každým projektem, čili ho označím XI a bude tedy nabývat hodnoty 1 nebo 0, 1 pokud projekt I vyberu a 0 pokud ne. A jak bude vypadat teďka ten optimalizační model? Já chci maximalizovat svůj profit PI krát XI a suma přes všechny projekty. Takže všechny ty projekty, které jsem vybral, to znamená, mám tady jedničku, vynásobím to cenou projektu, to znamená, a sečtu přes všechny projekty, takže sečtu jenom ty ceny těch vybraných projektů. To chci maximalizovat, ale teď ještě od toho musím odečíst případné to překročení a penalizaci přes času. Tak celkový čas, který specialista stráví na projektech, bude zase suma TI krát XI, to znamená, sčítám pouze hodiny těch projektů, které jsem vybral, a když od toho odečtu celkovou časovou dotaci, kterou mám předplacenou, tak získám přes čas, který, když odečtu s cenou za přes čas, tak bych měl dostat účelovou funkci. Je to tak? No neúplně, něco nám tady nehraje. Když se na to podíváme, tak pochopitelně, když tahle ta suma bude větší než T, tak ano, mám přes čas. Problém je, co když tohleto číslo bude celkově záporné, tak já vlastně odečítám, že od C krát nějaké záporné číslo, to znamená vlastně, jako kdybych byl schopen prodávat tu nevyužitou kapacitu specialisty. Proto potřebuji vzít maximum z tohoto výrazu a nuly. Tak takto zapsaný modílek by už mohl fungovat, akorát co se týče zápisu, tak tady mám 2 maxima, přičemž každý má trošku jiný význam. Tohle je maximalizace nějaké účelové funkce, zatímco tohle je výběr většího čísla z těchto 2. Proto dost často se ještě v úlohách setkáme s jiným zápisem. A to sice s takovýmto pluskem, kde někde pod tím se dozvíme, že x s plusem je maximum, je kladná část nějakého čísla. Teď ještě navíc máme určit penalizaci za každou započatou hodinu. Tady by to nejspíš fungovalo i takto, ale v obecném případě já nemusím mít časy těch projektů celočíselné. Že jo? Takže vždycky bych měl ještě ten výraz zaokrouhlit nahoru. Tak teďka by ten model měl odpovídat zadání. Problém je, že kdybychom ho chtěli implementovat do nějakého softwarového prostředí, a za chvilku budeme chtít, tak tady mám funkci maxima, ještě zaokrouhlenou, a to obecně není lineární výraz. Dost často ty prostředí jsou připravena pro zápis úlohy v lineárním tvaru, čili já tady budu potřebovat vymyslet lineární výrazy. Jak to udělám? Já si zavedu nějakou novou proměnou. Já ji nazvu E pro přesčas
něco jako exceeded time. A pomocí toho můžu zkusit ten svůj model zapsat následovně. Budu tedy maximalizovat sumu PI XI a odečtu C krát E, přičemž E bude zároveň větší než suma TI XI minus velké T, zároveň bude větší než 0, čímž zajistím to maximum z těch dvou čísel a zároveň můžu klidně říct, že to Ečko bude muset být celé číslo, čímž dostanu i tu splněnou podmínku každou započatou hodinu. Rozhodnutí XI bude 0,1 pro každé I. A teďka mám pěkný lineární model, sice celočíselný, nicméně většina základních prostředí, které budeme používat, už tento zápis snese. Je dobré toto mít na paměti, jakým způsobem já jsem schopný z nějaké funkce maxima, to znamená v záporné části já mám 0, v kladné části já mám tohleto číslo, jak se to dá vlastně aproximovat pomocí nějakých dvou omezení, že zároveň řeknu, že chci být větší než 0, zároveň chci být větší než nějaké x a průnik těchto dvou poloprostorů je to maximum. Tak pojďme se podívat na to, jak tento model naimplementujeme v Pythonu. Tak já opět budu používat knihovnu MIP a nějakou optimalizační procedurku opt, kterou spustím po spuštění skriptu. A jak tato procedurka bude vypadat, tak napřed si načtu data úlohy, to znamená mám tady PI, TI, jako jednoduché listy, mám tady, jak velký ten list vlastně je a protože budu často iterovat přes index I, tak si zavedu iRange, abych to měl jednodušší na zápis, abych pořád nemusel psat tady to range závorka, velikost listu a tak dále. A teď už vlastně model, čili používám model z knihovny MIP, nějak si ho nazvu, dám mu vědět, že se jedná o maximalizační úlohu, defaultní je minimalizační a naznačím, který solver budu používat, který řešič. A já budu používat open source řešič CBC pro úlohy celočíselné a lineární optimalizace. Mám tady proměnné XI, což je tedy nějaký list, nějaký seznam proměnných, čili m model .add var, přidej proměnou add podtržítko var, dám vědět, jakého je typu binárního a je asociovaná ke každé položce pro každé i právě tady z té indexové množiny. Budu tam dále používat proměnou pro přesčas a teď se můžeme bavit o tom, jakého je typu, jestli je integer nebo continuous, jak jsme řekli, pro naše data je to jedno, ale protože v zadání bylo každou započatou hodinu, měli bychom tam dát integer. Chci vložit omezení na přesčas, čili do modelu opět přidám tuhletu nerovnici, že e proměna je větší než suma přes všechny i z výrazu ti krát xi a odečtu t. To, že e je větší rovno než 0, tam přidávat nemusím, to mám už u tady té deklarace proměnné. Lower bound mám na 0, čili tvrdím, že e musí být větší rovno než 0. Účelová funkce m.objective je zase suma pi krát xi minus c, penalizace každé započaté hodiny, krát počet těch hodin, které jsou přes čas. A můžu dát optimalizovat a na závěr si vytisknout nějaké výsledky, čili mě bude zajímat, kterou položku jsem vybral, čili projdu si seznam všech položek, vytisknu si i+1, Python indexuje od 0 a podívám se na hodnotu xi, čili zdali byla vybraná či nikoliv. Tady v tom .x je právě ta hodnota optimálního řešení po té, co zoptimalizuju. A také se můžu podívat, kolik hodin přes času bylo případně uplatněných. Můžu spustit, dozvídám se tady nějaký složitější výpis, jak se vůbec ten model, ten řešič dostal k výsledku. Většinou já tohle nějak nepročítám, nestuduju pak, když tam není něco, na co se potřebuju zaměřit, čili většinou to budu chtít schovat. Jinak se v nějakém výpisu výsledku ztratím, tak proto já si tady tradičně dávám ještě před tou optimalizací parametr m.verbose na 0.
a dostanu už čistý výpis toho, co chci. Tak to by byl ten model. Pojďme se ale pro zajímavost podívat, jak ho můžu naimplementovat pomocí solveru Gurobi. Gurobi je jeden z nejsilnějších řešičů, které na trhu jsou. Je to ovšem komerční solver, takže buď si ho musíte zaplatit, anebo jako já můžete využít akademickou licenci, která je zdarma. Gurobi má vlastní knihovnu, která vypadá dost podobně jako MIP, proto jsem si MIP oblíbil. Ten zápis vypadá dost podobně, někdy je to všem matoucí, podíváme se na ty drobné rozdíly. Čili si tam načtu Gurobi, knihovnu, dělám si nějakou funkci Gurobi opt, kde budu ten stejný model řešit pomocí Gurobi. Já můžu Gurobi využít i k tomu, že pomocí knihovny MIP, která slouží k zapsání té formulace modelu, můžu jenom změnit název řešiče, který budu používat, řeknu, že chci řešit Gurobi a dostanu prakticky to stejné. Ovšem, co kdybych chtěl využít celou tu knihovnu, kde ten model zároveň sformuluji. Tak v téhleté procedurce já si skopíruju data a jelikož pro Gurobi Pi používám GU, tak si zavedu opět pod mkem model z téhleté knihovny Gurobi Pi, nějak si ho nazvu a řeknu tomu modelu, že se jedná o maximalizační úlohu, podobně jako v MIPu, defaultní je minimalizační, seznam proměnných, čili vidíme, že zápis je téměř totožný, akorát, že zatímco v MIPu jsme tady používali add variable přidej proměnou, tak v Gurobi Pi knihovně z nějakého důvodu používají add jako jedno slovo bez podtržítka, ovšem s velkým V, podobně místo var podtržítko type používají vtype. Možná je možných víc zápisů, nevím. Opět řeknu, že je to binární proměna pro každé i. Přesčas buď může být spojitá, takhle bychom zapsali spojitou proměnou, případně celočíselná. Chcem přidat proměnou, čili m.addConstr, zase tady nemáme podtržítko, máme tady velké C, přidej omezení, addConstraint, přesčas je větší než tahle ta naše suma, Gurobi má vlastní sumaci, čili quicksum, zbytek vypadá stejně, mSetObjective, nastav účelovou funkci, zase používám quicksum pro tu sumaci, odečtu přesčas s penalizací, můžu optimalizovat a vypsat si výsledky. Když to spustím, ještě musíme tady říct, že chci spustit tu druhou proceduru zároveň, čili Gurobi opt. Tady se vrátím k řešiči CBC a tady od tohoto řádku vidím, co se stane, když spustím procedurku Gurobi opt. Čili opět mám nějaký výpis, co ten řešič dělá, co se dělá v presolvu, jak ten model postupuje, iteruje, až se dostane k optimálnímu výsledku. A tady máme výpis výsledků. Opět, kdybychom chtěli schovat tenhle ten výpis, ať nás neruší, tak dáme m.set param output flag, nastavíme na 0. A akorát se dozvím, kdy mě vyprší akademická licence. Co se dívám, že tady vůbec nepoužívám přesčas, čili kdybych chtěl zjistit, kdy ho nějakým způsobem využiju, že kdybych platil místo 2500 500, tak už těch projektů vyberu výrazně víc a specialistů tam nechám 11 hodin přesčas, což je nejspíš hodně, víc než další celý den, čili kdyby si účtoval 700, tak stráví jenom 4 hodinky přesčas a tak dále. Tohleto modelování je také docela typické. No a pojďme se podívat ještě na jednu variantu modelu. U Gurobi můžeme v určité omezené míře použít funkci max. Pojďme se na to podívat. Čili pokud bych měl novou procedurku, nazvu Gurobi opt max, použil tam ty stejná čísla, tak a co já bych chtěl? Nepoužívat proměnnou pro přesčas, nepoužívat tohleto omezení a mít vlastně jenom účelovou funkci, kde to e je reprezentovaný právě tou funkcí maxima.
Takže kdybych si tam dal tento výraz, tak jak jsme si to napsali, a chtěl úlohu vyřešit, tak se dozvím, že je tam nějaký error. Že zkrátka takhle to nepůjde. Tu funkci max musím použít jedině v omezení. Čili bych si tam nějakou pomocnou proměnou stejně musel zavést a do proměny e bych dal tedy maximum z tohoto výrazu a nuly. Ovšem zase se dozvídám, že je problém s tímhletím omezením, protože já v té funkci max nemůžu mít výraz, musí to být maximum buď z nějakých vícero proměnných, anebo z proměnných a maximálně konstanty. Čili i pro tohle já si musím zavést nějakou novou proměnou. Já ji nazvu třeba váha. Přidej proměnou, bude to opět spojitá proměna, ovšem teďka nějak neomezená. Čili nastavím lower bound na nějaké malé číslo a dělám teďka maximum z proměny váha a nuly, přičemž váha bude tenhle ten výraz a to přidávám do omezení. A teď už vidíme, že s tímhletím zápisem trošku složitějším, tak už model funguje. Jinými slovy, dokázali jsme využít funkce max a vystačit si s omezením ve tvaru rovnosti, ale vidíme, že je to trošku krkolomnější, takže i proto je dobré znát tenhle ten trik. Ukázali jsme si srovnání knihovny Gurobi a MIP, vidíme nějaké drobné nuance v zápisu, tady to podtržítko. Knihovně MIP můžu přidávat omezení do modelu tímhletím plus rovná se. Já myslím, že MIP má i samotnou procedurku podobnou jak Gurobi, add constraint, akorát opět tam bude add podtržítko constraint. Bude nám toto fungovat? Zdá se, že ano. Na závěr ještě zmíním, že to, co jsme použili tady, to znamená oproti klasickému batohu, já penalizuji porušení tohodle omezení, které bych tam mohl dát natvrdo, že nesmím překročit to velké T, tak tady ho překročit můžu a to libovolně moc. Akorát to penalizuji. Takže celá ta hra je o penalizování překročení nějakého omezení a tomu říkáme v optimalizaci modelování pomocí tzv. Měkkých oken. A často je výhodnější použít právě tyhle měkká okna, být s nějakou velikou penalizací za jejich překročení, protože aspoň když by model byl teoreticky nepřípustný, tak se dozvíme, v kterém omezení je problém. Což je mnohem lepší výsledek, než řešit model a na konci se dozvědět, že neexistuje přípustné řešení. Tak to je i taková modelovací věc, co jsme se naučili. Naučili jsme se aproximovat funkci max pomocí lineárních výrazů, takže na takovýto jednoduchý příklad věřím, že tam bylo hodně věcí, co jsme si ukázali. Optimalizaci zdar.
kde ten model zároveň sformuluji. Tak v téhleté procedurce já si skopíruju data a jelikož pro Gurobi Pi používám GU, tak si zavedu opět pod mkem model z téhleté knihovny Gurobi Pi, nějak si ho nazvu, řeknu tomu modelu, že se jedná o maximalizační úlohu, podobně jako v MIPu, defaultní je minimalizační, seznam proměnných, čili vidíme, že zápis je téměř totožný, akorát, že zatímco v MIPu jsme tady používali add podtržítko var, add variable přidej proměnou, tak v Gurobi Pi knihovně z nějakého důvodu používají add var jako jedno slovo bez podtržítka, ovšem s velkým V, podobně místo var podtržítko type používají vtype. Možná je možných víc zápisů, nevím. Opět řeknu, že je to binární proměna pro každé i. Přesčas buď může být spojitá, takhle bychom zapsali spojitou proměnou, případně celočíselná. Chcem přidat proměnou, čili m.addConstr, zase tady nemáme podtržítko, máme tady velké C, přidej omezení, addConstraint, přesčas je větší než tahle ta naše suma, Gurobi má vlastní sumaci, čili quicksum, zbytek vypadá stejně, mSetObjective, nastav účelovou funkci, zase používám quicksum pro tu sumaci, odečtu přesčas s penalizací, můžu optimalizovat a vypsat si výsledky. Když to spustím, ještě musíme tady říct, že chci spustit tuhletu druhou proceduru zároveň, čili Gurobi opt. Tady se vrátím k řešiči CBC. A tady od tohoto řádku vidím, co se stane, když spustím procedurku Gurobi opt. Čili opět mám nějaký výpis, co ten řešič dělá, co se dělá v presolvu, jak ten model postupuje, iteruje, až se dostane k optimálnímu výsledku. A tady máme výpis výsledků. Opět, kdybychom chtěli schovat tenhle ten výpis, ať nás neruší, tak dáme m.set param output flag, nastavíme na 0. A akorát se dozvím, kdy mě vyprší akademická licence. Co se dívám, že tady vůbec nepoužívám přesčas, čili kdybych chtěl zjistit, kdy ho nějakým způsobem využiju, že kdybych platil místo 2500 500, tak už těch projektů vyberu výrazně víc a specialistů tam nechám 11 hodin přesčas, což je nejspíš hodně, víc než další celý den, čili kdyby si účtoval 700, tak stráví jenom 4 hodinky přesčas a tak dále. Tohleto modelování je také docela typické. No a pojďme se podívat ještě na jednu variantu modelu. U Gurobi můžeme v určité omezené míře použít funkci max. Pojďme se na to podívat. Čili pokud bych měl novou procedurku, nazvu Gurobi opt max, použil tam ty stejná čísla, tak a co já bych chtěl? Nepoužívat proměnou pro přesčas, nepoužívat tohleto omezení a mít vlastně jenom účelovou funkci, kde to e je reprezentovaný právě tou funkcí maxima. Takže kdybych si tam dal tento výraz, tak jak jsme si to napsali, a chtěl úlohu vyřešit, tak se dozvím, že je tam nějaký error. Že zkrátka takhle to nepůjde. Tu funkci max musím použít jedině v omezení. Čili bych si tam nějakou pomocnou proměnou stejně musel zavést a do proměny e bych dal tedy maximum z tohoto výrazu a nuly. Ovšem zase se dozvídám, že je problém s tímhletím omezením, protože já v té funkci max nemůžu mít výraz, musí to být maximum buď z nějakých vícero proměnných, anebo z proměnných a maximálně konstanty. Čili i pro tohle já si musím zavést nějakou novou proměnou. Já ji nazvu třeba váha. Přidej proměnou, bude to opět spojitá proměna, ovšem teďka nějak neomezená. Čili nastavím lower bound na nějaké malé číslo a dělám teďka maximum z proměnné váha a nuly.
přičemž váha bude tenhle ten výraz a to přidávám do omezení. A teď už vidíme, že s tímhletím zápisem trošku složitějším, tak už model funguje. Jinými slovy, dokázali jsme využít funkce max a vystačit si s omezením ve tvaru rovnosti, ale vidíme, že je to trošku krkolomnější, takže proto je dobré znát tenhle ten trik. Ukázali jsme si srovnání knihovny Gurobi a MIP, vidíme nějaké drobné nuance v zápisu, tady to podtržítko. Knihovně MIP můžu přidávat omezení do modelu tímhletím plus rovná se. Já myslím, že MIP má i samotnou procedurku podobnou jak Gurobi, add constraint, akorát opět tam bude add podtržítko constraint. Bude nám toto fungovat? Zdá se, že ano. Na závěr ještě zmíním, že to, co jsme použili tady, to znamená oproti klasickému batohu, já penalizuji porušení tohodle omezení, které bych tam mohl dát natvrdo, že nesmím překročit to velké T, tak tady ho překročit můžu a to libovolně moc. Akorát to penalizuji. Takže celá ta hra je o penalizování překročení nějakého omezení a tomu říkáme v optimalizaci modelování pomocí tzv. Měkkých oken. A často je výhodnější použít právě tyhle měkká okna, být s nějakou velikou penalizací za jejich překročení, protože aspoň když by model byl teoreticky nepřípustný, tak se dozvíme, v kterém omezení je problém. Což je mnohem lepší výsledek, než řešit model a na konci se dozvědět, že neexistuje přípustné řešení. Tak to je i taková modelovací věc, co jsme se naučili. Naučili jsme se aproximovat funkci max pomocí lineárních výrazů, takže na takovýto jednoduchý příklad věřím, že tam bylo hodně věcí, co jsme si ukázali. Optimalizaci zdar.